17. ročník mezinárodního turnaje rozhodčích v Sálové Kopané se konal v Tachovské sportovní hale v sobotu 16. prosince. Máme zase 8 týmů, jsou dvě skupiny po 4, tam hraje každý s každým a první dva hrajou křížem semifinále, třetí, čtvrtý hrajou o 7., 8. místo, o 5., 6. No a ty zbývající hrajou semifinále, kdo vyhraje semifinále, finále a o 3. místo. Mezi zúčastněnými týmy nechyběl výběr Hetligy, výběr Prahy, Středočeský kraj, Moravskoslezský kraj, tým řídící komise Čech. To je celá republika, rozhodčí ČFL a divize, Karlovarský kraj, Plzeňský kraj. A také výběr Slovenska, který se turnaje zúčastnil po roční odmlce. Tak my chodíme už 7 rokov, chodíme až z Bratislavy, takže to je takých nějakých 550 kilometrů. Je to dosť, ale ideme, vypadneme na 3 dni z domu, je tu zábava, je tu sranda, stretneme sa s tým rozhodcovia, je to fajn. Z toho Slovenska je tady 11 lidí a z toho je 7 ligových rozhodčích, tak což je velký úspěch. Tak oni se sem vždycky těší, oni to mají 3-denní výlet, tady ty okolní bary jsou taky rádi, když je vidí, protože oni tam jsou vždycky do rána. Oni tu přípravu vůbec nepodceňujou, takže ty jsou nadšený tady z toho výletu. Já jsem rozhodca top skupiny Fortuna ligy na Slovensku. Nějakých 22 rokov rozhodujem. Do národných súťaží som postupil 2001, takže to máte nejakých 16 rokov a nejakých 13 rokov som v top skupine na Slovensku. Turnaje se pravidelně účastní také člen výboru fotbalové asociace České republiky Rostislav Votík. Je to příležitost se s nima potkat v uvolněnější atmosféře, nejsou pod tlakem při utkáních, který musí řídit, takže je to příjemný, opravdu. Tak asi největší zážitek byl to, když jsem byl vlastně s Pavlem Královcem na Realu Madrid s Borussí jako brankový rozhodčí, no, tak to je fantastický. No. 80 tisíc lidí, tak co chtít víc. Myslím, že ten, kdo to nezažije, tak neví vůbec, jako, o co jde. Tam si stoupnete na hřiště a začne hrát ta znělka, máte husí kůži, takže to je super. On pak chtěl Ronaldo vyměnit dres se mnou, já jsem mu nechtěl dát, takže jako, nedávám ho každému, že jo, to je jasný. Hraje se podle pravidel malého fotbalu a trošku se to skloubilo dohromady. Samozřejmě ty kluci jsou taky emoce, to je u každého, to ať si jdeme zahrát báčko, tak jsou emoce, tady taky jsou emoce, tak to nějak ty rozhodčí krotí a myslím, že to je v rámci pravidel. Jezdím sem už spoustu let a velmi rád se tady potkávám s kamarádama, s kolegama, rozhodčíma. Je tu velmi příjemná atmosféra a ten turnaj má svoji kvalitu a tradici. Hlavně je to o tom, abyste kluci se sešli, ať dneska skončí turnaj a v lednu už telefonuju, jestli bude další. Jo. Takže to potěší i mě, je to práce, no, ale já nakonec už jsem to dělat nechtěl a nakonec mě přemluvili, tak děláme to dál. Dole klobouk predárny, že to organizuje vůbec takýto turnaj, lebo jsme se to těž minulý rok chceli zorganizovat, ale to jednoducho jednoducho se to nedá. Po skončení turnaje máme raut a posezení a tady je to nejlepší potom, tady už všichni hrajou první ligu, všichni pískají první ligu, no, popije se, posedí se a po půlnoci se rozcházíme. Vítězem 17. ročníku turnaje rozhodčích v Tachově se stal tým Karlovarského kraje před týmem řídící komise. 3. místo obsadil tým Hetligy.